Přeji vám všem krásnou neděli, vážení přátelé a příznivci kanálu doktora Vajíčka čtvrtého odboje, všem v České republice, na Slovensku a i jinde, protože mě sleduje zhruba nějakých 17% lidí i z ciziny a jsou to většinou lidé, kteří emigrovali v době totality, když ještě nevěděli, co nás čeká, a mnozí z vás mi píšete a voláte, že jste nepředpokládali, že to u nás ten vývoj dojde takhle daleko. I to je jeden z důvodů, proč jsem teďkon započal již druhé čtení rozhovoru s Karlem Krylem, který se skutečně trefil téměř 100% a předpovídal tento marazmus právě v těch rozhovorech jako půlka cíř a podobně, kde říkal, že to, co nastane a to, co se děje, tak je postaveno na špatných a shnilých základech polistopadové éry a že ti lidé, samozvanci, nezvolenci z veřejnosti si o sobě myslí více, než skutečně jsou. A musím říct, že ten důvod, proč jsem si dneska uzmul z neděle, už jsem se nechtěl vůbec zabývat politikou, aspoň jeden den jsem si chtěl dát oraz, tak to bohužel není možné, protože ty štvavé články, které jsou proti lidem, kteří se účastnili včerejší demonstrace, mě vyloženě nadzvedli ze židle a říkal jsem, že je potřeba se k tomu vyjádřit. Poslední článek, který vyšel, tak je proti docentu Ševčíkovi, který je děkanem Národohospodářské fakulty, která je součástí Vysoké školy ekonomické, která patří mezi nejlepší ekonomické školy a vzdělávací institut v České republice, to bezesporu. Také mnozí absolventi, kteří tam byli, tak se stali později ministry, premiéry, velmi dobrými a úspěšnými podnikateli a tak dále. A já si troufám tvrdit, že největším požehnáním pro VŠE je právě Národohospodářská fakulta a její skvělý děkan, docent Ševčík. Docent Ševčík se dostal do hledáčku policie České republiky údajně, když se nachomítl k sundání, já říkám hadru, z Národního muzea a teď s tím bude mít oplétačky. Oni po něm jdou celou dobu, to my víme, vyčítají mu, že chodí na shromáždění, že vystupuje na demonstracích mezi hosty, mezi řečníky a že takhle se přece nemůže chovat. Novodobí komsomolci na něj posílají udání. Minule to byla sedmičlenná skupina údajně bývalých absolventů a absolventek. A když jsem se díval podrobně, co ti lidé dělají, tak jsou samozřejmě součástí vládní pětikoalice. Ve většině případů, neříkám, že všichni. A jedou zadání, které mají poplatné této době. Chtějí se docenta Ševčíka zbavit. Dle mého názoru je to jeden z největších odborníků vůbec na ekonomii v České republice, na vedení podniku, na to, jakým způsobem, taky je to význačný makroekonom. A byla by velká ztráta i pro studenty, kdyby o takového člověka přišli. Já jsem to sám zažil na vlastní kůži, kdy jsem se zastal, a to video se stalo virální, když jsem se zastal hned první vlastně týden po zahájení invaze, kdy právě na této fakultě se našli lidé, kteří odmítali učit rusky hovořící studenty. A já jsem řekl, že to nebylo ani za protektorátu a že tohle to prostě nepatří na akademickou půdu a že ke všem studentům se budu chovat stejně. To jsem ještě nevěděl, že je přede mnou poslední blok přednášek, zhruba 6 hodin, a poté jsem skončil na všech fakultách a institucích, kde jsem přednášel. Na jedné z nich jsem přednášel od roku 2009 jako externí vyučující lektor.
tak to prostě je, tahle ta doba si nic nezadá s dobou totality, s dobou komunismu a nepohodlní lidé byli vždycky za každého režimu, akorát to nebylo tak okaté, jako je to teď. To znamená, já to vidím, jakým způsobem likvidují lidi, například, co se týče bankovního sektoru, po vás chtějí úplně nesmyslné dokumenty, když si chcete vybrat vlastní peníze, když se vám náhodou objeví peníze na účtu, které jste si vydělali, tak okamžitě to musíte všechno zdokumentovat. Když to neuděláte, tak vám zruší účet. To je věc, kterou teď řeším. Nejenom já, ale řeším to i u několik klientů, nebo u několika klientů, abych to řekl správně, česky. A velmi přituhuje, vážení přátelé. To znamená, my tady ty demonstrace máme velmi poklidné. Ať se podívají, jak vypadají demonstrace ve Francii, ve Spojeném království, Německu a tak dále. A když jsem se díval na zahraniční deníky, tak ty psali o tom, že jde o demonstraci proti vládě Petra Fialy. Nic se tam nepsalo o žádných ruských dezolátech. Je velmi zajímavé, že u nás okamžitě chytli jednoho člověka s batohem, že to dokonce přirovnávají, to mě opravdu rozchechtalo, ke vniknutí do Kapitolu poté, co Donald Trump prohrál volby. To přece je absolutně neslučitelná záležitost, která nemá srovnání, na misce vah je to úplně někde jinde. A tímto způsobem bude vládní garnitura likvidovat všechny okolo, protože má absolutní většinu. Představte si, že dokonce uvažují o tom, že služebně nejstarší poslanec Marek Benda, který se honosí titulem JUDr. Z diplomové práce, která byla předtím magisterskou prací, akorát tam zvětšil písmenka, tak tento člověk má jít do ústavního soudu a pevně věří, že ho bude nynější prezident Petr Pavel jmenovat. Petr Pavel si do svého týmu bere lidi, jako je Eva Holubová, která tam má údajně, viděl jsem to zatím ve dvou médiích, počkáme se, až to bude potvrzené, mít místo na etiku, to znamená, bude říkat, jak má být prezident a první dáma oblečení, jak se mají chovat, tak Eva Holubová z těch chlastacích večírků má bohaté zkušenosti. Je to abstinující alkoholička, což samozřejmě může být kdokoliv a já s adiktologií mám bohaté zkušenosti, takže samozřejmě vím, že to není černobílé. Na druhou stranu, jestli toto je odměňování za podporu před prezidentskými volbami, tak já neříkám, že to tak v minulosti nebylo. Samozřejmě to tak bylo vždycky. Prezident se vždycky obklopil lidmi, kteří mu pomáhali v té kampani. Nejvíce viditelné to bylo u Miloše Zemana, Lukoilu a následně implementace Nejedlého na místo, nemísto, oblečený, neoblečený a tak. Takže, přátelé, já myslím, že jestli teda něco nastává teďkon, tak skutečně nastává doba temná, která nemá dlouhodobě srovnání, protože vládní pětikoalice má absolutní většinu. Začíná tady být taková absolutistická demokratura, která nemá prostě srovnání, jestliže tady někdo poukazuje na Maďarsko, tak ať se podívají na to, jak to funguje v Maďarsku, jak to funguje tady u nás. Jestli skutečně vyhodí děkana pana docenta Ševčíka z Národohospodářské fakulty, jako to předtím udělali s panem profesorem Drulákem, který byl najednou nadbytečný, jenom proto, že má jiné názory, než má mainstream, tak se dostáváme do doby, v které teda já osobně žít nechci. To znamená, budeme s tím muset začít něco dělat. Včerejší demonstrace v mých očích byla velmi úspěšná. Já bych chtěl moc poděkovat všem, kdo se jí účastnili a zřejmě teda bude potřeba, abychom přitvrdili, protože jestli tohle někdo považuje za problém, že na národní památce, na kterou se skládal národ, kterou budovali naši předci, ať už jde o Národní divadlo nebo naše muzeum, tak
to ať se na mě nikdo nezlobí, ale pokud nejsme v protektorátu, ukroprotektorátu, jakože to tady tak vypadá, tak bych byl rád, aby na těchto institucích visela pouze naše vlajka a potažmo znaky, které náleží zemi koruny české. Nikoliv zemi, kde bída, hlad, korupce dosáhla takové míry, že to v podstatě v Evropě, kromě Moldavska, nemá žádné srovnání. A jak tady mluví o tom, že se UA přibližuje Evropské unii, tak já se domnívám, že se spíše Evropská unie a Česká republika přibližuje UA. To je můj osobní názor, na který už asi zřejmě nemám právo. Nevím, jestli toto video se podaří nahrát. Před každým mým videem jsou dotazníky, to si nedělám legraci, jestli to video není závadné, takže bych vás chtěl požádat, abyste se k tomu vyjádřili, abyste vyjádřili podporu, protože nevím, jak dlouho tady budu moci ještě vysílat. Každopádně, přátelé, myslím si, že skutečně přituhuje a jsou pošlapávány svobody slova, občanské svobody, možnost vyjádření a tak dále. Nasazení provokatéři, tak to si myslím, že si všichni pamatují, jak to bývalo v minulosti a máme to tady znova. Jestli Petr Fiala chce mít takovouto vizitku, tak to je moc pěkný. Já teda osobně bych nechtěl být do análů zapsán jako premiér absolutistický, který nemá ani koule na to přijít mezi demonstranty a opovrhuje lidmi v každé společnosti, v každé té struktuře se najdou lidé dobří a špatní. Nic není černobílé. Ale aby premiér země takto opovrhoval občany a bavme se, že těch nespokojených občanů je zhruba plus minus 3 miliony, tak to jsem teda ještě nezažil. Vážení přátelé, já vám chci popřát, ať máte krásnou neděli, krásný zbytek neděle. Moc se neusmívám, protože tomu není důvod. Opatrujte se a brzy na viděnou.